Návleky na prsty, se kterýma sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, po docela dlouhé době vás vítám u dalšího komentovaného replaye. No a dneska se podíváme na komentovaný replay s LTčkem, respektive na replay s LTčkem, a bude to pravděpodobně jeden z posledních replayů s LTčkem předtím, než nám ho v patchi 9.1 nerfnou. Jak pravděpodobně víte, tak patch 9.1 bude jeden z největších, ne-li úplně největších rebalančních patchů, který kdy byly. Patch 9.1 nám změní třeba každou druhou desítku. Každá druhá desítka plus minus dostane rebalance. Určitě si o tom uděláme pak nějaký separátní video. Každopádně LTčko, u LTčka tam je tak nějak jako očekávan, co se mu nerfne. LTčko se bude nerfovat DPMko, pochopitelně, Armor, což je věc, která je na tom LTčku pravděpodobně asi úplně nejsilnější, když nepočítám ještě tu spotovací mechaniku. Protože vy máte prostě upper plate, který je schopný bouncovat spolehlivě. Desítkový TDčka. Takže samozřejmě dostane nějaký nerf armoru, na druhou stranu dostane buff odporu terénu, co znamená pohyblivosti. Takže ačkoliv LTčko bude slabší damage dealer a už nebude bouncovat doslova víc než 140 nebo 62, což jsou prostě, no, měly by to být mnohem opanceřovanější tanky, tak bude aspoň o něco málo pohyblivější. Takže tady ta bitva je LTčko před patchem 9.1. Je to bitva z včerejšího nebo předvčerejšího streamu, kde jsem hrál Leoparda a nějak jsem asi umřel, tak jsem prostě šel hrát LTčko, protože jak pravděpodobně víte, jsem jako hráč lightů, hraní lightů nebo celkově pohyblivých tanků je to nejzábavnější pro mě v této hře. A hnedka jsem si tady spotl přes tady ten keřík v této šikovné pozice to sučko. Dávám mu jednu, dávám mu druhou a já teda svítím, ovšem snažím se nějakým způsobem tím upperplatem baitnout ránu. Bohužel jsem jí baitnul špatně, dostal jsem ránu, ale to sučko dalo docela velký low roll, takže jsem ztratil jenom 340 HP, což není takový big deal. No, řekl jsem si, že už tam se s tím sučkem přetřelovat nebudu a pokusím se tady si najít nějaký další rány. Přece na druhé straně mapy se rozsvítily nějaký TDčka, nějaký heaviny. No ale tady TPčko prostě kouká k tomu kepu, tam kde jsou naše tanky. Takže já toho využívám, dávám mu tady dvě rány a rozjel jsem se na to bata. V této bitvě padne několik neproměněných héček. Kdybych proměnil v této bitvě ty dvě nebo tři héčka, který jsem fail héčknul, tak ten výsledek té bitvy je ještě o dost lepší. Nebudu každopádně předbíhat, ale tady přišlo první fail héčko do toho baťáka devítkovýho. Což je teda škoda, ale tím druhým héčkem to už napravuju. A já na LTčku vozemí je jenom 6 héček. Byla doba, kdy jsem jich tam měl 7-8, protože těch 7-8 héček jde docela spolehlivě vystřílet. Přece jen, ono, když máte 5,2 reload a 420 alfu na héčkách, ten damage tam skáče neskutečně rychle. Problém je, že LTčko má problém s municí. Mám tady na svém kanále bitvy, mám tady na svém kanále 8500 bitvu, kde mi doslova došly náboje a měl jsem jenom héčka. A tu bitvu jsem prohrál kvůli tomu, že jsem neměl náboje. Od tady té bitvy jsem se rozhodl tam vozit méně héček. Bohužel tohle je jedna z těch mála bitev, kde mít víc héček by se mi vyplatilo dost víc. Bohužel je tam nemám, takže musím hrát s tím, s čím mám. Ty heaviny, v podstatě všechny heaviny jsou teďka tady dole. 4, krán a tady je to TPčko s tou 7. Takže já tady fakt střílím každou heavinu dozad. Tohle je přece jako ruku na srdce, tohle je docela farming simulátor. I druhý héčko, mířil jsem na zadní část věže toho krana, bohužel to sletělo do té IS4, takže tam bylo fail héčko za 90, tady ale docela pěkně vykompenzované héčko za 480, no a kran absolutně neřeší, že dostává rány ze zad a kran umírá. Já už teda touhletou dobou mám 4000 damage a přece jen jediná HPčka, který jsem ztratil, tak bylo na začátku od toho sučka. Takže jsem tady najel na ty heaviny, ta E7 mě šťastně bouncela, takže já tady pořád ještě mám spoustu HPček, který tady můžu tradovat a shareovat. Bohužel tady jsem dostal od té 7. A ta 7, tyhle jako E7 v roce 22 není špatný tank, protože jak vidíte, tak on s adrenalinem mu to nabíjí docela rychle. Já nestíhám dát ani dvě rány, aniž by on nestihl nabít. Takže mi tady dává už druhou ránu, tady mi dá třetí ránu. Já jsem od této chvíli na one shot. Samozřejmě mohl to zahrát trošičku jako bezpečněji, ty HPčka by se mi teoreticky ještě mohly hodit, ale já jsem hrozně doufal v to, že ta enemy 4 bude tak zaneprázdněná tu naší 4, že se mě prostě nevšimne. Takže já tady projíždím, ten geril naštěstí nestřílel do mě, ale do té IS4, což byla od něj určitě chyba. A já jsem tam přilítl tak rychle, že on si možná jenom nestihl předmířit. Respektive přemířit, ne předmířit. No a TPčko dopíná teda tu IS4, geril vystřelil, takže já už tady bez problému dávám tu jednu ránu a tady to bude vtipný, já jsem se od něj naramoval ještě na konci, nechal jsem si jedno HPčko, já jsem skoro prostě umřel. Každopádně dopínám toho grilla ramem, securuju si svůj druhý kill a damage counteru je skoro 6900, konkrétně 6881. Kdyby jsem tam proměnil ty dvě Hčka, tak je to místo 190 damage, třeba 400 až 400, mohl jsem teoreticky mít třeba 7500, ale na kdyby se v této hře bohužel nehraje, takže se musíme spokojit s tím, co máme. 6878 damage, 2 killy, 16 basexů, což stačilo na MK, k tomu ještě high kalibra spojenec a taková casual hra s LTčkem. Já se trošičku bojím, co patch 9.1 udělá s LTčkem. Samozřejmě přece jen důvod, proč je ten tank tak extrémně dobrý a tak extrémně kompetentní proti všemu na desítkách, je ten armor. Mám bitvy, kde jsem prostě s LTčkem nabouncoval 2000, 2100, 2400 damage. Což s batem by se vám nikdy v životě nestalo. Je pravda, že baťák po PBR má taky docela silný upper plate, je tam velký úhel, velký docela nominální armor, takže tam to taky dokáže někde autobouncovat. Vickers, když vyšel, tak Vickers 9, 10 měl extrémně silný turety. 10 Vickers měl silnější turetu než Hešfávo. Nevím, proč VGčko v Blicu prostě se drží trendu, že každý light, který vyjde, tak nejen, že to bude prostě jedna z nejlepších desítek, který je, bylo to tak. Bata úplně ne, ale když vyšel Vickers, tak to byla ultrameta. Když vyšlo LTčko, byla to ultrameta. Oba tady ty tanky měli nějaký problém s armorem, dostávali nějaký armor adjustment. A mě zajímá, jestli fakt jako Wargaming vysloveně cíleně vydává extrémně opancířovaný lighty, že chce, aby prostě v té hře vládla ta light meta, anebo jenom prostě mají naprosto retardovaný balanční tým. LTčko je ve hře půl roku, první rebalance dostává až teďka. Nevím, podle mě měl přijít dřív a je podle mě trošku vidět, že VGčko si bylo jako zcela vědomo, že ten tank je rozbitej trochu, je prostě lepší než skoro všechno na desítkách. Ale přesto první rework přišel až cca po půl roce. Ne-li podíl, můžete mi do komentářů napsat, kdy vyšlo LTčka, si to přesně nepamatuju. Takže VGčko si je zcela jako vědomo toho, že ten tank byl OP, byl dobrý. Průměry s tím tankem naprosto převyšují veškerý jiný serverový průměry, ale i tak první rebalance přišel až po půl roce. Mám z toho takový pocit, že VGčko je úplně jedno, jestli prostě vydá tank, který je rozbitý a prostě oni si to někdy nějak reworknou, no. Takže to je jenom takový k zamyšlení, jenom co se děje s tou hrou, co se děje s takovým zbalancováním tanků. To by bylo všechno z tohoto videjka, jak jsem říkal na začátku tohoto videjka, v dohlední době můžete čekat nějaký video, kde se vám pokusím shrnout co nejvíc změn na těch desítkách, které přijdou, hodně těch změn už je známých, například padebéčko, 4. rána v zásobníku, shitbarna, 4. rána v zásobníku, pademka, nižší alfa, vyšší DPMko, 140, lepší maximálka a armor, myslím. Je tam těch změn hodně. A nebudu vás s tím zatěžovat teďka a necháme si to na nějaký další videjko. Já doufám, že se vám tady ta bitvička s LTčkem líbila, pokud jo, budu moc krát rád za palec nahoru, nezapomeňte taky odebírat se zvonečkem, ať vám neuniknou další videa z mýho streamu a vlastně z mýho kanálu a další streamy, samozřejmě streamy. Streamuju skoro každý den, takže dejte zvoneček, ať vám přijde notifikace, kdykoliv, kdy půjdu live, můžete přijít pokecat do chatu. Děkuji vám moc krát, že jste koukali, no a my si vidíme u nějakého dalšího videa nebo právě streamu. Mějte se a zatím ahoj.